Rádio Hana. Mistrovství Evropy ve fotbale a Roman Hubník přímo z Francie. Do nějaké 60. 70. minuty nás Chorvati k ničemu nepustili a myslím si, že po zásluze jsme inkasovali dvě branky. Tak přesně tam, hlavně v prvním poločase jsme hráli velice špatně. Chorvati nás dostupovali, presovali a my jsme směrem dopředu, když se řeknu, byli hodně jaloví a potom po zásluze jsme dostali vlastně první branku v druhém poločase. Tam jsem vlastně po mojí chybě, Chorvati nám dali druhý gól a pak ten udělal nějaké střídání, co si myslím, že nám hrozně pomohlo, a když Špoďák tam dal kontaktní gól na 2-1 a ten zápas byl nahoru dolů. My jsme chtěli za každou cenu vyrovnat a Chorvati nám chtěli dát třetí gól, což by nám bylo asi, že to bylo hodně, hodně těžké potom obracet, ale v poslední nebo nastavení v nastaveném čase jsme dali z penalty gól, což si myslím, že to byl asi zlatý bod a do toho posledního zápasu, kdy hrajeme s Turkama, si myslím, že je velice důležitý. Bavili jsme se o té penaltě, to je vlastně předcházela, skoro bych řekl, školácká, žáčkovská chyba chorvatského hráče, který ve vápně šel do hlavičkového souboje a naprosto nepochopitelně, na druhou stranu dobře pro nás, nad sebe dal ruce, čehož si svým jestřábým okem všiml rozhodčí. Jak může tak zkušený hráč udělat takovou žáčkovskou chybu, notabene v 90. minutě? Tak ono tady ty ruky, to je hrozně těžký, když člověk jde třeba do souboje, do hlavičkového, tak ty ruce jsou součástí prostě toho těla a nikdy to člověk ani nechce a najednou ty ruce vyletí a je to ruka, takže ono, já si myslím, že určitě to nechtěl takhle zahrát, trošku smůla pro toho chorvatského bránce, ale štěstí pro nás, takže my jsme rádi, že tu ruku dál a že jsme se penalty vyrovnali. Rádio Hana. Mistrovství Evropy ve fotbale a Roman Hubník přímo z Francie. Rádio.